Cčko. Úplně vzadu, jo. Vpravo. Jo, vpravo. Jo, ono vás padlo. Jo, už podle padla to znám. Ale jdu pomalej. A proč si nedal tomu, to je lehčí? Jsi to moje? To má víc než první. Úplně když si jako nedrží za vršek jenom za nohy, že? Ještě lepší. No. Máš ještě šanci říznout se do řepy tady od ten beton, no, takže potom necítíš, no, jak padne do vody. Tak nevíš, no. Nám se nevíš, no. Zaberte! Pojďte! Jedem! To nevíš. Jo, užu. Tak jo, kluci, čau, mějte se. Ahoj. Ahoj.